hledaj. Ko? Rosťu. Počkej, ty někoho z nich znáš? Tohle, to je přece Rostě Kubík. Loni to vyhodil od zkoušky. Aha. A co dělá teď? Nevím, odešel ze školy. Jestli budeš mi ukázat nějaký super nový. Ty budou vidět za milion let. Takže dneska mám smůlu. Já už nemám čas. Co budeš dělat? Uklízek? Následujte, občane. Chci být troufalej, ale byste klidně mohla natáčet reklamu na punčochy. To bylo jako na krásný nohy se jen tak nevidějí. Vítejte, jmenuji se Anna a dnes s vámi budu vést tento pohovor. Jedná se o automatizovaný pohovor, ale chtěla bych, abyste se tu cítila co nejpříjemněji. Pleasure, Luis. Oh, my grandpa does that too. Oh, I love your hat. May I? Only because it's your birthday. Homicide. 31. My days are spent living amongst ghosts. Tedious, predictable. I'm just an observer. Láďo, to už by stačilo.